Jsem rád, že můžeme i o tom trochu přemýšlet, protože je to téma, které už řeším delší dobu, jak to už zasnělo na kázání, a je to téma, které pořád studuji. A je to takové téma, o kterém přemýšlím, jakože má to hlubší dopady na naši církev, než si často myslíme. A je to i téma, které jsem sám dlouho nepochopil. A je to právě pravá výchova. A špatná výchova. Nebo jinými slovy, výchova podle Božího srdce a výchova, která podle Božího srdce není. A je to právě tak, že jsme se už dopoledne podívali na to, jak vypadá to soupeření, ty soutěže a podobné věci. A podívali jsme se na to, že služba je v rozporu se soutěžemi. A slíbil jsem vám, že se teď podíváme do hloubky na to pozadí a na ten velký spor. Tak i já bych se chtěl ještě pomodlit, aby Bůh mě vedl. A tak skloňme naše hlavy. Drahý nebeský Otče, my ti děkujeme, že teď máme toto téma. Děkujeme ti, Pane, že nám poskytuješ vzácné poznatky z dějin, z reformace, z protireformace, z ducha prorockého. A Pane, bude to hodně. Prosím tě, abys si nás oslovil, abys nám dal Ducha Svatého a abys ty vedl naše myšlenky a naše srdce. Abys ty, Pane, vedl v Duchem Svatým ve veškeré pravdě. Dej, abych měl ty správná slova, aby všechno bylo od tebe. Děkuji ti za to jménu Ježíše Krista. Amen. Ellen Whiteová má takový známý citát a myslím si, že ho znáte. Jak jsem přehlížela minulost naší církve a sledovala každý krok vpřed až po naše nynější postavení, mohu říci chvála Bohu. Když vidím, co Bůh učinil, jsem naplněna úžasem a důvěrou v Krista jako vůdce. Do budoucna se nemusíme ničeho obávat. Jedině zapomeneme-li na cestu, po níž nás Pán vedl a na to, jak nás v minulosti učil. Znáte ten citát? Myslím si, že ten citát je velmi důležitý, protože nechceme se ničeho obávat. Ale tady máme podmínku. Nemáme zapomenout na cestu, po které Bůh nás vedl, a na to, co nás v minulosti učil a jak nás v minulosti učil. Ale proto, abychom vůbec znali tu cestu Boží z minulosti, je potřeba se s ní vůbec seznámit. A tato teď přednáška má sloužit k tomu, abychom se s tím seznámili. Jste zvědaví na to? Jo, chcete vědět, jak si Bůh nás vedl? Svůj lid? Ano, tak jdeme na to. A teď úplně padáme do něčeho. Teď jsem dal z více vyučovacích hodin slajdy dohromady. Takže, aby to byla taková jediná struktura na tuto přednášku. Jinak mám o mnohem rozsáhlejší předmět a to už musíte přijít na misijní školu. A nebo někdy udělám celý seminář a nevím kdy. Jo? Ale teď aspoň to máme. Jo? Takže my víme, že by prostě, teď je to prezentací z vyučování, že byly dopady revoluce a ne reformace. A víte, že reformace vytvořilo úplně novou mladou protestantskou inteligenci. Všechny německé vysoké školy byly plné protestantů. Vyučování se odehrávalo v 16. století ve všech německých školách jenom na základě Bible, ve skoro všech německých školách. A v roce 1528 vyšla Melanchthonova Saská učební osnova. A v té učební osnově je napsáno, že žáci nemají číst příliš hodně knih, protože knihy jsou prý škodlivé a neužitečné a musí být proto odstraněny. Zajímavé, že? Protože podobné citáty známe od Ellen Whiteové. Ale teď chci vám ukázat, že už to, co Ellen Whiteová napsala, není nic nového. To už ti, kteří byli před adventisty, to už žili v tom, co napsala Ellen Whiteová. Právě ty školy Luthera a Melanchthona byly zaměřeny na poslech, pozorování, vlastní přemýšlení a pravossoběstačnost. To jsou takové pilíře, o kterých víme, že na tom byly založené původné protestantské školy, které určitě byly i na území Čech, Slezska a Moravy, protože i sem
záhl ten vliv luteranismu. A právě tady na Slezsko byl silný vliv luteranismu a pořád tady je. A víte, že jenom jedna osoba z 30 obyvatelstva Německa a Rakouska zůstala katolická. To je velmi zajímavé. Jo? Skoro celá německá populace se stala protestantskou v této době. A protestanté působili právě potom už na nejvzdálenějších místech Evropy a všude se dostali ty myšlenky na základě toho vzdělávacího systému, který byl zaveden v 16. století. Ale víme, že reformátoři někdy zemřeli. Tady vidíme, jak zemřel Martin Luther a co potom začalo. Potom začaly hádky o správnou teologii. A ten vzdělávací systém se už zanedbával. Už se nezaměřovalo na zakládání nových škol. A už nějak to úsilí přestalo, protože teď vložili svou energii do hádek a už ne do služby. A víte, to je vždycky nebezpečné. Jo? Ten ďábel se vždycky snaží, abychom měli žhavé diskuse a spory a ty se odehrávali mezi protestanty. A už nezbývala žádná energie na misijní činnost a vzdělání. A takže to hnutí reformace osláblo. A ten nepřítel se snažil, aby se posiloval. A ten nepřítel se zotavoval a už byl silnější. A na ty dopady, co ten nepřítel vynalezl, hned přijdeme. Nejdřív bych se chtěl ještě s vámi podívat na školní systém Jednoty bratrské. Krátce to, co víme. Kdybyste náhodou o tom měli více informací, tak budu velmi vděčný. Ale my víme, že Jednota bratrská měla u skoro každého místního sboru školu. Znáte citát Ellen Whiteové, že každý místní sbor měl mít i školu? Četli jste to někdy? Ne? To je známý citát, aspoň co vím z německého prostoru. Každý místní sbor by měl provozovat školu, malou školu, a kam chodí děti a kde budou děti školení a vyučováni. A tento citát Ellen Whiteové splnili právě moravští bratři a čeští bratři. Oni zakládali, a v té době neexistovala Ellen Whiteová. Já jenom si čtu, když studuji církevní dějiny, že Ellen Whiteová napsala to, co protestanté v dřívějších dobách udělali. Jenomže už se na to zapomnělo. A Bůh tak musel inspirovat Ellen Whiteovou, aby zase napsala to, co se má udělat a co se už správně udělalo v minulosti. A každý místní sbor měl i křesťanskou školu. Vyučovali kněží, to byli starší sborů, a faráři. To byli ty učitelé na školách Jednoty bratrské. A velký úkol učitelky měli podle vzoru i ty matky. Jo? Podle biblického vzoru tam sloužily matky jako učitelky v těch školách Jednoty bratrské. A základem všeho vzdělávání byla Bible. A už to pouhé přešití Jednoty bratrské poukazuje na to, jak hluboko byl zakotven jejich systém vzdělávání v Bibli. Jo, to poukazuje na to, že tam byl silný školní systém, ale ty informace až moc se nezachovávaly. Ale věřím, že i z principu Jana Amose Komenského můžeme vzít potaz, jak asi vypadaly školy v Jednotě bratrské, protože on určitě sbíral ty informace a praktické zkušenosti z Jednoty bratrské a potom to napsal to, co napsal, na základě těch zkušeností. A teď je důležitá osobnost Jan Sturm. Jan Sturm to je člověk, který působí ve Štrasburku a žil v letech 1507 až 1589. A on spojil katolický školní systém se systémem Melanchtona. A to teď nás musí zajímat, protože ten může za to, že jsme dostali tam, kde jsme dneska. A o té osobě jsme se ve škole určitě nenaučili. Ale to je osoba, která má nejsilnější vliv na náš současný vzdělávací systém, kterým jsme všichni prošli. Jan Sturm. On kladl silný důraz na spisy z Řecka a Říma. A ti měli sloužit jako hlavní pokrm. A Bible měla jenom sloužit jako desert. Jo, v jeho vzdělávacím systému. A
Oproti tomu u Melanchtona a Lutra Bible nebyl desert, ale to byla hlavní kniha, z které se vyučovalo. Takže Jan Štorm to obrátil, co Luther a Melanchthon zavedli. A už Jan Štorm odešel od těch principů protestantismu, to znamená od poslechu, od pozorování, od vlastního přemýšlení a právě soběstačnosti. A on kladl důraz na mechanické učební metody, na učení se nazpaměť a vybírání jen určitých informací. Chápete, co to znamená? Že já vám dávám předepsanou látku a ty se to musíš naučit nazpaměť. Jestli tomu rozumíš nebo ne. Ale ty sám nemůžeš vybírat. Já pro tebe vybírám. A ty máš tu smůlu nebo to štěstí, že toto se musíš učit. Alternativní názory nejsou přijaté. Znáte to nějak? Tak nějak podobně to funguje i v současné době. Jo? A to právě pramení v osobě Jana Štorma. Opravdu se měla jenom předepsána učební osnova. Už nebyl důležitý individuální harmonický vývoj jednotlivých mladých lidí. To už ne. A já se vzpomínám na mou školní dobu, že nám učitelka říkala, teď co vás vyučuji, to nesmím vyučovat. Ale dříve jsem to mohla vyučovat. Teď mi to systém zakazuje. Ale přesto to vám teď vyučuju. Jo? A teď vám musím něco vyučovat, to je proto mému svědomí. Ale dělám to teď, ale potom přidávám svůj soukromý názor. Víš, tak to u nás vypadalo ve škole. Nevím, jak u vás, ale naši učitelé prošli různými systémy a různými reformacemi vyučování a už byli smatení, co vůbec mají vyučovat. Jo? A to pramení všechno v osobě Jana Štorma. A tak vznikly nové školy jezuitského řádu, které měly ten úkol, aby potlačili tu reformaci. A oni zjistili, že nejlépe můžou útočit na ten právě vzdělávací systém. Že to asi bude nejlepší strategie, jak to udělat. Každý člen jezuitů byl kompetentním a praktickým učitelem. A oni založili své školy ve všech protestantských zemích a využili ve svůj prospěch stále nižší úroveň těch protestantských škol. Jo? Protože ty se rozhádali a tam už ta úroveň nebyla. A ten výchovný systém se projevil jako nejlepší způsob pro zpětný zisk protestantského území. A oni využili tento biblický verš. Vyuč chlapce na počátku jeho cesty. Neodvrátí se od ní, ani když se stárne. Jo, a tak si mysleli, tak uděláme zase pořádné katoliky. A uspěli, protože Rakousko se zase stalo katolickým územím. To bylo předtím silně protestantská oblast. A nebo Bavorsko, tam se taky zase věci změnily směrem katolicismu. A i v jiných částech Německa. A teď se podívejme, jak vypadá taková jezuitská univerzita. Vlevo máte fotku Wroclawské univerzity, kam jsem chodil jeden semestr a tam vidíte, jak to vypadá. Jo? A vpravo víte, jaká je to škola, jaká je to univerzita. To je univerzita valdenských. Tam chodili valdenští studenti, to je jejich univerzita. Tam vyučovali misionáře valdenských, kteří vyšli do celého světa. Všimněte si kontrastu těch školních budov. To je obrovský kontrast, že? Jedna budova je taková skromná, jednoduchá, nenápadná a ta druhá má tolik bohatých prvků, že ani člověk neví, kde se oko může odpočinout. Jo? A na co se zaměřit. A právě myslím si, že tyto obrazy nám jasně popisují rozdíl mezi jezuitským vzdělávacím systémem a protestantským vzdělávacím systémem. Jaké teď byly výchovní principy jezuitů? A myslím si, že pořád to jsou ty stejné principy. Ale vycházíme teď z dějin, jo? Jak to tehdy zavedli. Ale myslím si, když se na ten seznam podíváme, tak se už 450 let nic nezměnilo. A paměť slouží jako prostředek pro potlačování myšlenek a soudnosti. To je jeden takový jezuitský princip. Další je totální poslušnost. Člověk není zodpovědný za spáchané zlo, pokud mu tak bylo nařízeno.
Prostě slepá poslušnost, musíš uposlechnout. Další bod je žádná autonomie, individualita a svoboda. Další princip je metoda pro disciplinovanost spočívá ve špionáži vzájemné nedůvěře. A proto museli zavést soutěže a soupeření, které velmi podporovaly myšlenky vzájemné nedůvěry. Člověk přijímá dopředu vybrané a připravené informace. To je další princip. Prostě už to někdo pro nás vybíral a my se to musíme naučit a nazpaměť. A to se pak zkouší na zkoušce. Odmítnuté a potlačeny byly schopnost přemýšlet, nezávislé pohledy, láska k pravdě, tvořivost a kreativita a vlastní názor, úsudek a hodnocení. Student neměl mít hodně schopností podle jezuitské strategie. Měli se vyvíjet pouze schopností něco přijmout a to přijaté se mělo reprodukovat, popisovat. Pozorujeme to i dnes? Možná i v církvi? Máme přijmout to, co říká ten politik, doktor, imunolog, teolog, nebo mám to zkoumat pro sebe? Dnešní stran proti nezávislému uvažování je takzvaný fake news a konspirační teorie. Všechno, co se nesedí do toho, co je předáváno, tak to se označuje jako fake news a konspirační teorie. I když jako některé věci jsou skutečné fake news a skutečné konspirační teorie, ale my třeba víme, to byl takový vtip, víte, v Německu. Teď už to můžu svobodně říct, když to máme po sobě. Že to byl takový vtip, jako divadla, že jedno zvíře mělo prodloužený zimní spánek na celý rok. A oni udělali z toho kabaret v němčině. A to zvíře se propousí a baví se s dalšími kamarády. A něco říkají o povinném očkování. Jo, že to teď se zavádí. A to zvíře, které spalo celou zimu, ne celou zimu, celý rok, ale počkejte, teď se baví o konspirační teorii. To vláda nic nikdy nechtěla, teď jste se ztratili v konspirační teorii. A ty zvířata, ne, podívej se na ty zákony, teď to tady máme. A to zvíře, wow, tak vláda už uposlechla konspirační teorii, víte? To je jenom taková věc, jo, že prostě jsem i na základě toho, že vláda to označila jako špatnou věc a potom udělala tu špatnou věc, kterou sama odsuzovala. Aspoň v Německu, jako v Česku jsem to tak nepozoroval, ale v Německu to tak bylo. A to bylo pro mě velmi zajímavé a pro mnoho lidí. Jo? A na základě toho i zjišťuji, že když mám už nezávislé uvažování oproti tomu, co je předáváno v hlavním proudu, už je to fake news a konspirační teorie. Očividně jezuitské principy fungují stejně výborně i v dnešní době. To je tak moje zjištění, že i po 450 letech se ještě nic nezměnilo. A jenom se to vždycky ukazuje v různých jako podobách. Soutěžení. Soutěžení je jeden z nejsilnějších způsobů výchovy. Jo? Jenom krátce opakuji, to jsme měli dopoledne, to je právě pro jezuity teď velmi důležitá věc. Protože je to hlavní základ jezuitů. Musíš toho spolužáka překonat a přečít. A musíš si sám najít tu cestu, abys ho přečil. Jo? Abys ty ho překonal. Nemiluj ho, ty jsi důležitý. A nejlepší dostávají slavnostné odměny a ostatní sedí v rohu a pláčou a mají nízké sebevědomí. A jezuité usilovali o honosné úspěchy, kterými mohli osilnit. A víte, na základě těch soutěžích vybrali ty nejlepší lidi, kteří mohli sloužit jako ve špičce katolické církve, jako inteligenci. To byl ten jejich způsob v té době. To je i jako dneska. Dneska třeba vysoutěžíme všechno možné. I v hospodářství máme ty zákony v Evropské unii. Jo? Že třeba nahle máme jiného železničního dopravce na nějaké železniční lince. A to kvůli tomu, že to bylo vysoutěžené. Jo? A nejlepší dostává tuto nabídku. Jo? A právě a to máme ve všech oblastech. Jo? Je to věc, s kterou jsme otočeni. A samozřejmě, že mezi žáky to vyvolalo velmi špatnou náladu. Máme i ty záznamy z té doby, že to vyvolávalo špatnou náladu.
Víme z Bible, všechno, co byste chtěli, aby lidé činili vám, čiňte i vy jim, neboť to je zákon a proroci. Milujte své nepřátele, říká Ježíš, žehnejte těm, kdo vás proklínají, dobře čiňte těm, kdo vás nenávidí a modlete se za ty, kteří vás urážejí a pronásledují. A ještě čteme v Biblii, nic nedělejte ze soupeření ani z ješitnosti, nýbrž pokorže pokládejte jeden druhého za přednějšího než sebe. Opakování kázání, ano, co jsme měli dopoledne. Vidíme, že tam ve slovech Pana Ježíše soutěže a soupeření nemají žádné místo. K čemu používám svou sílu, své znalosti, přednosti a dovednosti? Tady jsem to znázornil těmi dvěma obrazy. Jo? Pan Ježíš je ten silný pastýř a on slouží, pomáhá ve prospěch druhých a slabších. Jak to znázorňuje tuto fotku, že tu ovečku nezabije, neznásilňoval, ale nosívá ji a využívá svou sílu pro záchranu ovečky. A ve světě silnější bojuje a vítězí na úkor těch druhých, jo? Jak to vidíme trefně na té pravé fotce. A nebo příklad fotbalu, opakuji tu myšlenku z kázání. Dejme tomu, že Ježíš hraje v soutěži. Co by udělal s míčem? Kam by ho hodil Ježíš? Které mužstvo by podporoval? Samozřejmě, že by podporoval mužstvo protějška, aby oni vyhráli. Jo? Ježíšovo mužstvo by nikdy nevyhrálo, protože tam platí princip miluj druhého více než samého sebe. Tak to je. Takže soupeření způsobuje, že lidé nechtějí misijně a sebeobětavě pracovat. A myslím si, že pokud trpíme soupeření a soutěže v církvi, tak se nemusíme divit, proč jako církev misijně nesloužíme, ani nemáme chuť na službu, protože vychováváme lidi do opaku služby. A teď je zajímavé, a teď se dostáváme dále do těch dějin, a už to od těch adventních dějin. To byly ještě takové principy, abychom pochopili, jaký byl útok toho nepřítele na boží vzdělávací systém. Ale Bůh zasáhl. A teď bych mohl mluvit 3 hodiny o božím zásahu a udělám teď jenom jednu věc. A to je, jak se to zasáhlo v Americe. Ale to, co teď vám vyprávím, to pochází z Německa. To pochází z výše středisek Německa, protože v Německu vzniklo spousta středisek, které fungovaly zase od 18. století podle biblických principů vzdělávání. A to je například školní město Halle, je to obnovená jednota bratrská, taky tam v Badensku, Württembersku a v Elsasu, v dnešní západní Francii, u německých hranic. Takže tam bylo hodně těch míst, kde zase fungovaly školy podle původních protestantských zásad, jak to zavedli někdy Luther a Melanchthon. Ale teď nemám čas, abych vám tyto dějiny popisoval. Jo? Jenom abyste věděli to pozadí, protože toto se pak dostalo z Německa do Ameriky. Tak to bylo ještě v době, kdy se z Ameriky ty věci nedostávaly do světa, ale ještě Německo ovlivnilo Ameriku. A v USA občané udělali reformy vlády podle Bible. Avšak převzali v USA z Anglie středověký vzdělávací systém podle Sturma. A tím pádem stát se zbaví korunování, titulů a vyznamenání, avšak církve v Americe tyto všechny věci ve svém vzdělávacím systému ponechali. To znamená, Amerika se chtěla opravdu zbavit ducha papežství v době 18. století. To bylo opravdu jejich úsilí. Ale nevšimli si, že přinesli ducha papežství tím vzdělávacím systémem do Ameriky. Ale více těch škol se toho uvědomilo v té době. A v 19. století se usilovalo o biblickou reformu přibližně 60 křesťanských amerických škol. To bylo takové hnutí probuzení a oživení v první polovině 19. století. A teď bychom se podívali na zásady biblické reformy vzdělání. Ty máme zaznamenány v duchu prorockém, to je 7 principů. Ale je zajímavé, že v době, ve které Ellen Whiteová ani ještě nespatřila světlo světa, se přesně tyto věci uplatňovaly.
a řídilo se těmi věcmi. Jenomže zase lidé na to zapomněli v druhé polovině 19. století a Bůh musel poslat zase světlo Enlightové. Jenom je pro mě zajímavé, že kdysi protestanté zvládli všechny tyto věci udělat bez moderního proroka, jenom z Bible to pochopili. Zajímavé, že? Protože Enlightová píše, že bychom ji nepotřebovali, kdybychom pečlivě studovali Bibli. Jo? Takže je to 7 princip. Místo Bible ve výchově, literatura, vynucené zaměření studia, akademické tituly, soupeření, vyznamenání a odmění, reforma výživy, poloha škol a školních budov a soběstační misionáři. Tak, studium Bible. My čteme jako v 6. svazu svědectví. Velké obtíže, jež pocitujeme v této době, vyžadují neustálou výchovu ve slově Božím. To je přítomná pravda. Po celém světě by měla nastat reforma studia Bible, poněvadž jejího učení je nyní potřeba víc než kdykoliv předtím. Zatímco tato reforma pokračuje, bude se konat veliké dílo, neboť Bůh prohlásil, že jeho slovo se nemá vrátit prázdné. Správně poznat Boha a Ježíše Krista, kterého poslal, je nejvyšší výchovou. Ona svou podivuhodnou jasností přikryje zemi jako voda moře. Potřebujeme studium Bible hlavně na školách. Žáci by měli být zakořeněni v božské pravdě. Jejich pozornost by se neměla obracet na tvrzení lidí, ale na slovo Boží. Ze všech jiných knih musí být předmětem našeho studia především Bible. Veliká učebnice, základ veškeré výchovy. Naše děti mají být vychovávány v pravdách, které jsou v ní obsaženy, bez ohledu na dřívější zvyky a návyky. Probíhá-li to, pak učitelé a žáci najdou ten skrytý poklad, vyšší vzdělání. Tak podle Enlightové vyšší vzdělání najdeme v Biblii. A ona to opakuje to na více místech. Takže myslím si, to je jasné. To je ten princip jednoty bratrské, je to princip Lutra, je to princip Melanchtona. A je to princip, který pořád platí. Tak, druhý bod, literatura. Právě v Americe zrušili pohanské literatury a v řečtině a latině. A místo toho studovali, aby se učili cizí jazyky, fakta a pravdy, vědomosti, které se dají uplatňovat v praxi. Tak to znamená třeba, že se učíš, jak kácet strom v řečtině a nikoli v češtině. Jo, tak to tehdy fungovalo. Oni nečetli nějaké vynálezené příběhy, ale praktické věci. A tím způsobem se naučili ten jazyk. A víte, že to funguje, to je i moje zkušenost, jak jsem se učil hodně věcí v češtině. Prostě zabývat se užitečnými věcmi a toto číst, jo? A to je takový protestantský princip. Četba Bible v hebrejštině a řečtině tam byla. A svaté spisy studovali místo pohanských spisů. Enlightová právě zadává tuto retorickou otázku. Máme však nabídnout svým studentům jako vzácný doplněk jejich vědomostí pohanské a bezbožné myšlenky? Když máme to nejvzácnější. Jo? Myslím si, že to je jasná věc. Tak, další bod jsou vynucené zaměření studia akademické tituly. Papežství nutně potřebuje předepsaný výchovný systém, který není flexibilní. To jsme si už vysvětlovali na základě principu jezuitů, jak jejich vzdělávací systém funguje. Lidé se u papežství musí učit to, co někdo jiný pro ně vybírá. Zbytek nepřipadá v úvahu. Roman Uhrin to například vypravuje, a možná jste slyšeli jeho příběh o výživě, že nepřijali v Česku, a když chtěl udělat kurz poradce výživy, ty názory veganů a vegetariánů, že to je nejvhodnější strava. Jo? To říkali, to pro nás neexistuje. To u nás certifikát nedostanete, když tyto věci probíráte. Víte? A to je přesně to, že je určeno, co máš studovat a další vědecké fakty, které existují, nesmí studovat. Podobná věc. Četl jsem knihu, že 90% vynálezů dinozaurů leží ve sklepech muzeí, protože dokazují, že člověk a dinozaur žili spolu. Jo? A toto se nesmí propagovat, protože zase máme určitou danou teologii, bych řekl, která se musí propagovat. A 90% vynálezů je proti tomu,
Jo? A to se musí schovat. Jo? A nevím, v jakých oblastech se to ještě odehrává, ale pozoruji, že se to velmi odehrává v současné době, jako i kdysi. Cíl je právě, když máme akademické tituly, zničení individuality, osobnosti, svobody a nezávislého myšlení a nápadnosti. Když píšeš doktorskou práci, tak se musíš úplně řídit tím profesorem. A když naražíš na svobodomyslícího profesora, máš štěstí. A když je to profesor, který má úzké smýšlení, tak v té doktorské práci nemá žádnou svobodu. Jo? To jsem slyšel od více lidí, kteří to píšou. Takže prostředek pro dosažení cíle je, studenti mají studovat pouze vybranou látku, nic jiného. Nikdo nemůže například ani v některých církvích kázat či konat jinou důležitou službu bez toho, že by absolvoval nějaký kurz anebo dosáhl akademického titulu. A v katolické církvi se to označuje jako klerus. Jo, ten klerus, je to v češtině, to slovo, klerus, nebo máte tam jiné slovo. To je prostě ta vrstva, která může vyučovat, kněží, mniši, jo, a pak jsou laici. To je ta většina, ten zbytek, a ty nesmí vystupovat. I lutheranská církev si tento systém zanechal. Tam laik normálně nemůže kázat, ale v Německu už našli mezery, jak i laici můžou kázat. Když její kazatel dostal zákaz povolení a už stát ho proviňoval, protože v Německu už svoboda náboženská nefunguje, tak už jak kážeš proti homosexualitě a kážeš, že Bůh islámu je jiný Bůh než Bůh Bible, tak už máš velké problémy v Německu. Jo? A to je zase jiné téma. Třeba současné omezení náboženské svobody v Německu. Jo? To by bylo zase jiná věc. Jo? Ale jenom naznačují, že tyto staré věci ze středověku, nebo z 16., 17., 18. století, ty pozorují v současné době. Proč pak akademické tituly? Navenek prostě ten akademický titul působí jako záruka kvality a jistoty. Jo, ty jsi doktor, kdy jsi to vystudoval? To je skvělé, tak dobře se zvěřuji, jo? A vnímám, že to má i svoje výhody. Jako nechci teď, abyste si mysleli, že jsem proti tomu. Jo? Protože má to své výhody. Chápu i ten systém částečně. Ale katolická církev, teď se snažím, abychom se dívali z toho katolického pohledu, protože katolíci s tím systém přišli. Katolická církev má záruku, že všichni prošli stejným procesem smýšlení. A učit se nazpaměť pro zvládání zkoušek a získání titulu, to je velmi důležité, protože student přitom nemá přemýšlet. Podle katolíků nemají být lidé stejní, proto působí na základě titulu rozdíl mezi lidmi nižší a vyšší třídy, což je klérus a laici. A mají být i rozdíly mezi vrstvami společnosti. Tak se podporuje šlechta a imperialismus. Jo? A takhle ten náš systém fungoval dlouhou dobu. A tituly se dali získat i podvodem v dřívější době. Ale myslím si, že i v současné době se to dává. Jak jsem slyšel z Plzně někdy před 12 lety, že tolik lidí získalo tituly podvodem, že si to zaplatili a pak to působilo na to, že se vyznávají. A vůbec se nevyznávali, ale měli ten titul. Vidíte, jak se s tím hraje? Že titul žádná záruka v sobě není. Jo? Není to žádná záruka vědomosti, znalosti a kvality. A teď, jaká je protestantská alternativa titulu? Je důležité brát zřetel na individuální potřeby jednotlivého studenta, úsilí o vývoj charakteru jednotlivce. Na domluvě s učiteli si student vybírá ty předměty, které potřebuje pro svou budoucí práci a službu. A takhle působily ty protestantské školy v první polovině 19. století v Americe. A tak to fungoval i v Riedensau, náš teologický seminář v Německu v 80. letech. Můj tatínek říká, že mohl vybírat tolik modulů, jo, a každý si mohl vybírat jiné. Každý podle svého zaměření. A ve Friedensau byl úplně individuální přístup pro každého jednotlivce. A každý měl jiný rozpis, jo, na tom Friedensau. A to je přesně ten protestantský vzdělávací systém. A student potom má určité základní předměty jako povinné
a musí mít přitom minimální dosažený věk. Jo, tak to tehdy vypadalo v Americe. A právě nebyla jenom svoboda vyučovat, ale svoboda učit se. A teď soupeření, vyznamenání a odměny. My tady čteme u Ellen Whiteové, naše vzdělávací instituce měly mít vliv, který by působil proti vlivu světa. K určitým zvykům se nemělo povzbuzovat. Takové zvyky, které si Bůh v našich institucích nepřeje, jsou například oddávání se chutím, sobecké uspokojení, smyslu pýcha, ctižádost, láska k oblečení a vystavování se. Láska k vychvalování a lichocení, touha po velkých vyznamenáních a po odměnách dobrých školních výkonů. Všechno to se nemělo v našich školách dovolit. Slyšeli jste někdy tento citát? Velmi zajímavý, že? V podstatě Bůh nám dává poselství, že vyznamenání a odměny by se v našich školách neměly vykonat. To znamená, podle Ježíše Krista do školy vůbec nepatří mezi jiné vyznamenání a odměny, vychvalování určitých studentů, ctižádost, pýcha a všechno, co má i tu nejmenší příchuť sobectví. To znamená, že podle Boží vůle máme nabídnout úplně jiný systém škol, než je vzdělávací systém ve světě. A teď byla taková zajímavá zkušenost Univerzity Nashville v Americe. Oni píšou, zrušili jsme udělování odměn uznávajících dobré vědomosti. Výsledek toho byl o mnohem větší pokoj, harmonie, spokojenost, pořádek, horlivost v práci a dobrá morálka. Zajímavý postřeh, že? Jak se zrušili odměny, tak už byl krásný rajský život. A další univerzita, která právě se řídila v první polovině 19. století tímto systémem, to byla Univerzita Oberlin v Americe. A právě pro ně dosažení nejlepších výsledků bylo považováno jako škodlivé a hanebné. Povzbuzovali studenty a žáky k jejich vyšší přirozenosti. Známky vyhodnotili na základě výsledků písemných a ústních zkoušek. Jo? A výsledky zkoušek sloužily jedině k osobním konzultacím mezi učitelem a studentem. A nikdy nebyla vyvěšena tabule se známkami studentů. Zajímavé. A teď si představte, na tyto školy Oberlin, Nashville, kde panovaly tyto principy, chodil kdo? James White, Uriah Smith, Fitch, Josiah Fitch a mnoho dalších průkopníků. Průkopníci adventního hnutí prošli tímto vzdělávacím systémem. A tento vzdělávací systém je vyzbrojil k tomu, aby byli připraveni k hlásání prvního andělského poselství, druhého andělského poselství a půlnočního volání. Bez této přípravy by to nebylo možné. A proto Duch Svatý zřídil takové školy v Americe. A absolventi těchto škol byli duchem naplnění mladí lidé, skromní lidé, kteří byli tímto systémem vzdělávaní. A oni zvěstovali první a druhé andělské poselství a půlnoční volání. Chápete to? Jo, to je důležitá souvislost, která má nám i něco říct pro současnou dobu. Ještě se podívejme na pátý bod. Co se odehrávalo v těch školách, že už byla reforma výživy před rokem 1844. Například Oberlin měla jednoduchou a plnohodnotnou stravu. Tam nebylo žádné kouření, žádné alkoholické nápoje. Víte, my se nacházíme v první polovině 19. století. V té době to vůbec nebylo samozřejmostí. A jedlo se málo masa a málo ryb. Žádné pečený dortu se tam nehrálo. Chutáci trochu, ale nebylo to. Jo? Koláče a buchty se pekly, aspoň, ale bez hodně tuku a másla. A žádný pepře nepoužíval. Dále se neužívali olej, hořčice a ocet. Jako když znáte rady Ellen Whiteové, byli velmi blízko toho, ale žádný duch prorocký v té době neexistoval. Odkud měli to světlo? Zajímavé, že?
A káva a čaj se taky nenabízeli. Jako černý čaj, jo, a ten, jo, takže zajímavé, prostě zajímavé. 6. bod, centralizace versus decentralizace. Poloha škol a školních budov. V papežském systému vzdělání se nachází ty školy kde? V centru města. Ano? Vždycky v centru města, uprostřed města, ve velkoměstech, ideálně. A důvod je, že papežský výchovný systém vyvyšuje člověka, vyvyšuje lidské nápady a lidské cesty. Je to studium duševních vědomostí, čili spíš studium umělého než přirozeného. A to se nejlépe právě uskutečňuje tam, kde jsou vidět lidské dovednosti, čili ve městech. A málo větších institucí se dá lépe i kontrolovat a ovládat, což je jako v zájmu, protože katolická církev je řízená z hora dolů. A my adventisté jsme úplně opačně zřízení, jo? Podle prvního vzoru protestantů, to znamená, nebo křesťanů, z dola nahoru. Jo? A to je úžasná struktura. A takže ty školy biblického vzdělání i v 19. století, ale i v Německu v 18. století byly na venkově. Oni prostě vyvyšovali Boha a jeho činí. A je to právě cesta zpět k božímu způsobu jednání. Nejlepší je škola na venkově, která je spojena s farmou, na které se dají získat vzácné zkušenosti pro zvěstování posledního poselství. Například říkal anděl ve vidění Ellen Whiteové, tato půda zde není k tomu, aby byla poseda budovami. Jsou to přece pozemky pro učitele a žáky školy. Všechna půda blízko budovy se má pokládat za školní statek, na kterém se mládež pod schopným vedením může vzdělávat. Mládež, která navštěvuje naše školy, potřebuje všechnu půdu blízko. Mají osázet okrasnými a ovocnými stromy a pěstovat zahradní plodiny. Školní farma má být učebnicí přírody, z níž učitelé čerpají své názorné vyučování. A já vám můžu říct, když pracujete na farmě a ještě vyučujete, má to obrovský dopad na službu. Tak, jak vypadají školní budovy? Jak působí taková místnost na vás? Jaký má vliv na studenta? Třeba má to vliv jako takový, učit se nazpaměť, místo aby přemýšlel samostatně. To je zase z jezuitské univerzity ve Wroclawi. Jo? Vidím, ale nevěřím. Přemýšlím, ale nejednám. Někdo pro mě něco připravuje, vybírá, myslí to se mnou asi dobře. Čekat je velká kariéra, kdybys jenom chtěl. Jo? To je asi to, co říká ostuší takové místnosti. A to je taková typická budova podle božích rad. Jo? Venkovská škola. A to je ta místnost, kde se vyučuje. Proskleněná, světlá. Jak působí tato třída? Jaký má na vliv studenta? Je to atmosféra světla. Přemýšlím a jednám. Zpěv ptáků a rachot z pracovních strojů, to slyším kolem mě. Jo? A ty ptáci tam hned byli vždycky vidět. Je skromnost, jednoduchost, pokora. Takže takový systém vzdělání ničí škodlivý vliv papežského vzdělání tak jistě, jak ničí sluneční paprský bakterie. To říká jeden z našich průkopníků za talent. To je citát. Jo, ten se mi prostě líbí, má to takový humor. Jo, v podstatě. Tak, zopěstační misionáři, to je další bod. Papežský systém rozděluje myšlení od konání a tím způsobuje, že lidé nejsou schopni zvěstovat poselství varování. Před rokem 1844 mnoho křesťanských škol nabízelo vzdělání zručnosti a řemeslnictví. Dokonce u kazatelů adventistů bylo požádáno, aby se v rámci studia teologie naučili praktická řemesla. Aspoň to bylo v případě mých příbuzných v 50. letech a i v 70. letech, že bylo povinné řemeslo ke studiu teologie. Bez toho si nezískal certifikát teologa. A dneska to už nepozorujeme.
Tak, teď je ještě zajímavá myšlenka, sport nebo užitečná práce. Mně se to líbí, jo? Přírodná posilovna, jo? Když pracujeme. Že i tak to můžeme cvičit svaly, jo? Když ještě konáváme něco jako užitečného, ano? Třeba můžete cvičit biceps, předloktí, prsa, biceps, nohy, břicho a ramena, všechno, jo? Jak máte svou zahradu, a nebo pole. Jo, a nemusíte chodit do fitky. Jo, ale je zajímavé, teď ani nevím, asi nemám tolik takový času, abych přečetl to všechno. Můžete si třeba potom ještě si to přečíst. Ale třeba tady je zajímavé. Užíváme-li své tělesné síly pro zábavy, tak to běžně k vyvážené mysli nevede. Nejlepší disciplínou v praktickém životě je, když hluboce přemýšlíme o tom, jak můžeme být pro druhé užiteční a když to uplatňujeme v podobě tělesné práce. Vědomí, že taková činnost kvalifikuje a vychovává jak mysl, tak tělo proto, aby vykonali podle Božího plánu ještě lepší práci. Na všech úrovních tyto činnosti velice zvelebuje. Čím dokonaleji mladí lidé rozumí, jak mají uskutečnit své povinnosti praktického života, tím dychtivější a zdravější bude jejich každodenní prožívání a jejich užitečnost pro druhé. Zajímavé, že? A ještě to pokračuje. Rozvíjí se mysl, která z radosti přijímá tvrdou práci praktického života. Navíc je taková mysl výborně soustředěná a hojně připravená k užitečnosti, pokud prochází kultivováním a školením. Tím získá poznání, které je podstatné k tomu, aby si mohli studenti pomoct a být požehnáním, jak pro sebe samotného, tak pro druhé. Co je užitečné ve vašich hrách, které jsou fotbal a jiné vynálezy odpovídající způsobu pohanů? Jde o cvičení, které není požehnáním pro nikoho. Vkládejte stejnou sílu do toho, abyste se cvičili v konání užitečné práce. Nevydali byste tehdy během Božího soudního ten nejlepší počet z vašich činů, kterému budete rádi čelit? Ten citát mě vedl k zamýšlení už hodně let. A tak jsem si, a možná i vás vedl k zamýšlení. Co dává větší uspokojení? Služba pro druhé nebo služba pro sebe? Asi služba pro druhé, že? Když působíme druhým štěstí. Ještě je zajímavé, že i školy mají být příkladem soběstačnosti. Vaše škola má být příkladem toho, jak se můžeš propojit v mnoha malých školách studium Bible, všeobecné vzdělání, tělesné posilování ve smyslu řemesla a sanatorijní praxe. To píše Ellen Whiteová. Nikdo nemůže být misionářem, kdo by nebyl ochoten vyrazit do hor Rocky Mountains pouze s taškou plnou kukuřice. To znamená, že člověk má být soběstačný, že se sám najít tu cestu. Jo? A to říkal jako Sutherland, jo? V knize Story of Oberlin. Tak, ne Sutherland, to byl zase někdo jiný, to je zase jiná kniha. Tak, ještě si to porovnáváme. Samospráva a iniciativa studentů. Víte, že to je velmi důležitá věc. Papežství ničí individualitu, tvořivost a nezávislost myšlení a jednání. Připravuje mysli k tomu, aby nereagovali na působení Ducha Svatého. Lidé přijímají své rozkazy od lidí, lidé jsou zvyklí na to, aby se nechali řídit druhými a lidé jsou vedeni různými duchy. A strach opustit věte kolega a udělat reformy je na místě. V protestantismu se rozvíjí individualita, tvořivost a nezávislost myšlení a jednání. V protestantismu se připravují smysly k tomu, aby reagovali na působení Ducha Svatého. Lidé přijímají své rozkazy od Boha. Lidé jsou zvyklí na to, aby se uchopili iniciativy a byli soběstační. A lidé jsou vedení Božím duchem a je tam otevřenost pro reformy a neustále obnovování a další vynálezy, které zase abychom ještě lépe sloužili. Takže víte, že misionář bez iniciativy a proaktivnosti nemůže existovat, protože potřebujeme závislost na Bohu. Jeho svědomí misionář je Boží slovo, není to člověk. Misionář ví, kde jsou potřeby a problémy. Misionář má různé praktické nápady, jak sloužit. Misionář spolupracuje se církví a sborem. Ten misionář se nemusí v těch maličkostech ptát kazatele a vedení církve na povolení. V těch velkých věcech jo, ale v těch malých
musí být zapistačný. Jo? A proaktivnost jako nezbytná vlastnost, velmi důležité. Taky misionář vytváří vztahy sám od sebe a má odvahu upozornit na to, co se Bohu líbí, i když se to nelíbí lidem. A to právě dělali naši průkopníci, kteří prošli tímto systémem vzdělání. Takže prohlázání půlnočního volání Bůh z provozní školy, které měly připravit boží nástroje pro splnění proroctví 2300 let z Daniela 8. To je ten důvod, proč Bůh tyto školy, které takto fungovaly, zřídil. A jak to dopadlo? Ty protestantské církve odmítly v Americe biblické poselství o životě s Bohem a druhém andělském poselství. Protestantské církve byly ve stavu Babylonu, v životě a v duchu blízko papežství, protože prosazovali papežský vzdělávací systém. Protestantské církve netolerovaly výchovu křesťanů k soběstačné misijní práci. A absolventi Oberlina a Nešvilc a dalších škol nebyli podporováni církvemi. Oni byli odmítnutí, aby sloužili jako faráři a kazatele. A teologie Oberlina byla církvemi a univerzitami považována jako zvůdná, nebezpečná, ďábelská a škodlivá pro celou společnost. A z té univerzity vyšli naši průkopníci. A Oberlin a podobné školy ten tlak neustáli a řemeslo bylo nahrazeno atletikou, sportem a hrami. A víte, že máme adventistické příklady? Příklad je Friedensau. Friedensau byl založen v roce 1899. Bylo tam zemědělství, domov pro důchodce, sanatorium, zdravotně misijní škola, teologický seminář, škola řemeslnictví, výroba a prodej vlastních potravin. A již v prvních 10 letech bylo tam 650 přihlášených studentů, poměrně malého adventního hnutí. A prostě Friedensau se stal školou pro celou Evropu. Tam třeba jsem četl zprávu z generální konference, že tam byla sobotní škola v 15 jazycích i v češtině. Jo, před 100 lety byste tam mohli narážet na klasickou českou třídu sobotní školy. Nebo před 110 lety, jo, tak to bylo. A poloha byla právě na venkově o samotě blízko velkého města Magdeburg. Vidíte, úplně se řídí všemi zásadami protestantského vzdělávacího systému, ten Friedensau. Půl dne tam proběhlo vyučování a půl dne byla praktická práce. A studenti si mohli vybrat předměty podle individuální budoucí potřeby své služby a obdarování. A později byly zrušeny zdravotně misijní škola a sanatorium. Nevím kdy, to musím ještě zjistit. Ale tuším, že ještě před druhou světovou válkou, že se to už zrušilo. Ale co je základná změna přišla v roce 1990. Protože tehdy se teologický seminář přejmenoval na teologickou vysokou školu a byla akreditovaná a uznána státem. A zároveň zaniklo zemědělství, výroba potravin a oddělení řemesla. To zaniklo všechno v době jako přechodu z komunistického do demokratického systému. A místo toho vznikla tělocvična a posilovna ve Friedensau. A vzniklo i spousta nových budov na bývalých polích. A je zajímavé, že tam už není to požehnání, a to říkám se smutkem, ale to je to, co pozorujeme. Dnešní současná mládež v Německu chodí do Rakouska na studium Bible. Friedensau má velmi špatnou pověst. Říkám to z bolestí v srdci, ale to tak je, nemůžu to zatajit, není to žádné tajemství. Je tam nové teď zaměření ve Friedensau spíš na sociální vědu místo na teologii a už byly 3 neobsazené ročníky teologie. Jo, to mi říkal jeden teolog z Rakouska, že mu to taky bolí. Jo, že jim by to přál, aby tam byli ty studenti, ale nejsou, protože ta pověst se už nedá obrátit. Ale víte, to je podobný příběh současné doby, jak se to odehrávalo v 19. století. Tak ještě poslední část. Je to vůbec možné založit takové školy v dnešní Evropské unii, které odpovídají božímu ideálu? Víte, že to je možné?
Podívejme se na zemi Evropské unie, Rumunsko. A v Rumunsku vzniklo v posledních letech přesně taková škola. A ta se jmenuje Integritas. To je škola, která získala božím zásahem povolení z amerického velvyslanectví. A mohla fungovat podle původní školy Madison, kterou teď nemůžu představit. A tak vypadá ta škola. Tam vidíte pole, skleníky, školní budovy a tady vidíte další fotku. A to je jejich logo a je to nedaleko města Târgu Mureș. Území má 30 hektarů a první žáci tam přišli v roce 2017. A je to internátní škola na venkově a škola i pro vyšší ročníky. A koncept byl zázračně schválen Zahrtalentovou společností a rumunskou vládou. Takže když Bůh chce, je cesta, aby se to mohlo zařídit. I v zemích Evropské unie. A kapacita je 80 až 100 žáků, kteří tam chodí. A je větší poptávka, než je kapacita míst. Takže vnímám, že o takový ten protestantský biblický koncept vzdělávání je velká poptávka. A chtělo by to mnohem více takových škol. A to jsou fotky z jejich facebookové stránky, které jsem uložil. Já jsem tam nebyl, nikdy jsem nebyl v Rumunsku, ale slyšel jsem už od lidí, kteří tam byli. To mají prostě zad včelařství, skleníky pro okurky a papriky, jiný podnik dává svůj zisk do školy, aby mohla fungovat. A funguje tam praktické řemeslo různého druhu. Mají tam i truhlářství a autooprava. To je minimálně to, co jsem tam viděl na fotkách. A ta škola se financuje z malé částky ze strany rodičů, ale zase se financuje z výdělku žáků a ten zisk, který ta instituce vydělává. Takže tady vidíte pár fotek z dílny, z včelařství, jak žáci opravují auta, skleník, a prostě internátní a školní budovy a exteriér. Pěkné, že? A víte, že podobný vzorec i následují misijní školy? Misijní školy fungují a snaží se fungovat úplně podle toho původního protestantského vzdělávacího systému Luthera, Melanchthona, německých reformátorů 18. století, amerických reformátorů první poloviny z 19. století. Takže jeden příklad je Madison Mission School. Takhle vypadá ta budova. Každý rok tam je 11-12 studentů, vidíte, že mají zahradu, mají skleník, společenství, třeba sbírají borůvky v lese, jsou v přírodě, a pracují venku a vevnitř. A nebo další misijní škola, kterou jsem mohl osobně navštívit, je tato Menora misijní škola. To je krásný pozemek, že? Na venkově. A mají tam velký olivový sad a spousta jiných stromů. Vyrábí svůj vlastní olivový olej, který prodávají. Vyrábí tam ořechové máslo. A ten olivový olej je ten nejchutnější, který jsem v životě někdy zkusil. A tady je to před budovou školy a je tam nádherný pohled. To jsou jejich pola. Víte, když tak pracujete v rámci školy a máte ty hory a všechno, není to úžasné? Mnohem hezčí, než když člověk studuje ve městě. Už vidím, jak se rozzařujete, když se na to díváte, ale je to v podstatě, je to krása, víte? Vyučování, A víte, to je právě to, k čemu Bůh nás povolává. Věřím, že i nejen pro půlnoční volání Bůh potřeboval takové školy, ale potřebuje to ty školy zase pro co? Pro hlasité volání, kterým toto boží dílo má být ukončeno, což je spojeno s postním deštěm. A zase Bůh musí přetvořit naše smýšlení. A jak píše N. Whiteová, máme mnoho věcí, které se musíme naučit. A ještě více věcí, které se musíme odnaučit. Parafrazuji, ale tak to píše. A tato věta mi nedala pokoj.
ale zjišťuji stále více, že fakt se mám i osobně hodně se odnaučit. Protože všichni jsme prošli tím jiným systémem vzdělání. A právě vás, i jako mladší, vy máte tu možnost se zúčastnit misijní školy. Věřím, že někteří starší by rádi to šli, kdyby byla ta možnost. Ale už to není možné, ale vy máte tu možnost. Vy to máte ve svých rukou a můžete tam jít. A když znáte anglický nebo německý, můžete do ciziny, anebo česky na misijní školu Eden, která se taky usiluje právě, aby byl tento systém vzdělávání. A podle toho se taky řídíme s Boží milostí a s Boží pomocí. I když jsme všichni prodělali ten jiný systém, tak i my jako personál jsme v procesu, abychom se naučili znovu. A tak je Boží pozvánka, chceš se zúčastnit biblického vzdělání, třeba je i možnost misijní škola Eden. Můžeš o tom uvažovat, můžete nás navštívit a když je ta správná doba, tak můžete se přihlásit a stát se studentem na takové Boží škole na venkově, kde se člověk může naučit věci znovu. Možná mám dojem, že ještě mám něco osobního. Já jsem tím vším procházel. Jsem rád, že jsem procházel jako gymnáziem, že mám maturitu, mám svoje vysokoškolské studium udělané, mám bakalářský titul, magisterský titul a studoval jsem na 4 univerzitách. Takže to, co jsem vám představil, ze zkušenosti. Ale já jsem rád, že jsme měli i systém, malé studium, které funguje trochu jinak. U nás třeba nás profesoři povzbuzovali, abychom se učili. Oni nám už řekli, jaké otázky budou na testech, abychom se na všechny otázky připravili. A výběr z těch otázek na testech bylo. Oni udělali maximum pro to, aby člověk byl v tom dobrý. A to už je pro mě prvek dobrého vzdělávacího systému. Tak chci říct, že můžete i narazit na dobré směry v tom systému ve světě. Ale to jsou spíš ty malé směry. A když máte velké studium, kde je hodně lidí, tak oni se snaží to vytříbit, aby pak měli menší počet lidí, kteří v tom studiu pokračují. Jo? A tam je to mnohem náročnější a tam podle toho, co slyším od spousta kámošů, platí dneška ty principy jezuitské, které se zavedly před 450 lety. Ty se v současné době uplatňují. A to je to, co jsem slyšel. Proto vnímám velkou moudrost v radách Ellen Whiteové, kdy píše, že člověk se má v dnešní době naučit řemeslo. A možná dovolte ještě praktický pohled, jako z pohledu cizince na českou společnost. Já jsem byl v šoku, když jsem se dozvěděl na akcích mládeže, co studují, že málo kdo se naučil nějaké řemeslo. Jako já jsem se za mne naučil řemeslo, jo? Jako zase jsem ten vysokoškolák a Bůh mě i takto vedl, věřím, abych sloužil, ale já už, kdybych měl možnost, bych řekl, tak bych i vybral ještě řemeslo, jo? A nevím, možná ještě někdy něco bude, ale zatím vnímám, že Bůh mě vede i tím administrativním směrem a tak dále, jak pracuji, ale vnímám celostevropský nedostatek pracovních síl v řemeslu. A mně se zdá, že Ellen Whiteová je modernější než v 19. století, když toto ona píše, že tam je vždycky možnost se něco naučit, člověk může prakticky sloužit a vyhne se zbytečným zklamáním v tom vysokoškolském systému. Jo? A má šťastnější život a může více sloužit. To je něco, co já vnímám osobně. A druhá věc je, ano, všichni jsme prošli tímto systémem vzdělání a když jsem byl na té misijní škole, tak to byl pro mě odpočinek. Přesto být na venkově, malá třída, učím se samoužitečné věci, duchovní zázemí, pracuji na zahradě, učím se pár nových stručností, které jsem ještě neměl. Učím se vařit, vegansky vařit a takové věci. Víte, to bylo úplně jiná planeta pro mě, osobně. To bylo úplně o něčem jiném. A to je pro každého člověka. Dokonce, když se učí řemeslo,
a přišel na misijní školu, tak všichni lidé říkají, tak to jsem ještě nikdy nezažil. A člověk se tam tak rozkvětá. Jo? A zase toho ducha může přinést do sporu nebo kdekoliv, kde slouží. Takže to je i moje osobní zkušenost ještě s těmi oběma systémy, protože znám oba systémy nazpaměť a teď už fungují 10 let v tom protestantském systému vzdělání. A to jsem nikdy netušil, že bych tak dlouho tam fungoval. Ale musím vám říct, že už vůbec nechci zpátky do toho jiného systému, kde jsem byl předtím. Žádná cesta zpět pro mě neexistuje, protože už bych už nedokázal fungovat podle toho systému. Bůh mě přenastavuje a už jsem jej přenastavil a za to jsem mu vděčný. Takže chci vás i povzbudit, abyste se usilovali o ten boží biblický protestantský směr vzdělání k jeho oslavě. A abyste to propakovali, protože věřím, že Bůh chystá něco a chce, abychom byli připraveni, počítá s námi a především s námi i mladšími, když máme tu budoucnost ještě před sebou, tak můžeme se učit to boží vyšší vzdělání na misijní škole. Amen. Tak se hned můžeme pomodlit. Ja? Drahý nebeský Otče, my ti děkujeme i za toto téma. Děkujeme ti, že jsme se mohli podívat na principy a dějiny toho vzdělání a vidíme tam ten velký spor. Vidíme tam, že ten protestantský vzdělávací systém je ten kořen vzniku adventní církve. Prostě na základě těchto škol byli ti průkopníci, kteří měli tu odvahu jít proti proudu a nebát se lidí, ale zvěstovat Duchu Svatém tvoje biblické poselství. A vnímáme, Pane, že stejný systém potřebujeme i v současné době pro ukončení tvého díla, o kterém se už hodně hovoří. Děkuji ti, Pane, že je tolik těch škol, misijní škol. Děkuji ti za zázrak, že je Integras, ta škola v Rumunsku. A Pane, já bych si přál, aby v každé zemi byly takové školy, právě i pro lidi věkové skupiny 14 do 19. Ty to, Pane, můžeš zařídit. Ty máš tu moc. A prosím tě, aby si i nás soukromně přeučoval, abychom se odnaučili ty věci, které nejsou dobré a prospěšné. A dej nám pokoru a lásku k pravdě, abychom se učili ty věci, které se máme učit od tebe. Dej nám lásku k tvému slovu a za zadám ducha prorockého, protože je to celý duch prorocký je tvůj dopis lásky, protože chceš náš prospěch a náš úspěch. A z tvého slova víme, když uposlechneme tebe a proroku, tak uspějeme. Tak, Pane, prosíme, abys si tak působil i na nás, a abychom mohli být vedeni. Prosím za všechny mladé tady mezi námi, aby si je vedl a aby je i vedl třeba na tu misijní školu. Pane, žen je veliká, dělníků je málo. Tak tě prosíme, abys nám dal tu chuť a motivaci jít do tvého díla, abychom mohli k tvé oslavě být 10krát užitečnější než dosud. Děkuji ti za to, že to i vyslyšíš a že určitě ukončíš svoje dílo, protože je to zapsáno v Biblii a že se brzy vrátíš. Jménu Ježíše Krista. Amen.